Lidi, teďka je taková věc, co jsem tak trochu zjistil, a to je, že v Obsidian Flames mám 5. nejlepší kartu v sedu. Tu aspoň v téhle době, kámo. Jo, prostě, je to reálně dražší než full artový Charizard. A víte co? Full artový Charizard, prostě bomba. Vidíte to? Tady si odpočítám. Charizard EX, zlatý Charizard EX, Pidgeot Charizard EX Alt Art, zlatý Charizard EX, Pidgeot EX Alt Art, Ninetales, Arterer a pak je hnedka tady ten Pidgeot. 8,61, jo. Jo, je to. Internet je strašný tady. Ale vidíte to? 5. nejlepší karta v setu. Tyjo, no tak tohleto je vlastně 2. nejlepší karta, co jsem kdy otevřel. No tak jak to bude brzy? Koukal jsem se na to i v TCG Playeru, no a bylo to tam. Takže nashledanou. No ale ještě ne, s tím nashledanou jsem kecal, protože tady mám takovou věc. Jestli chcete mě vidět, jak hraju Pokémon Go, no tak to bude na herním kanále, protože já ty fakt dobrý série chci začít na herním kanále, třeba Pokémon Go, Pokémon Unit a tak dále. Takže jako, jo, dobrý. Takže a dejte odběr, protože herní kanál vyjde za 50 odběratelů. OK. A čím dřív to dáte, tak jo. Jestli to dáte do konce prázdnin, tak jste šílení. Jo, ale můj cíl je 20 do konce prázdnin, takže jo, to dejte a nashledanou, teďka jsem nekecal.